Kamarádi, ahoj. Přátelé, já vás zdravím od dnešního videa. Máme dneska 29. prosince. Konečně to vypadá aspoň trošku jako v zimě. Mám v tomhle roce poslední den volna. Tak jsem vyrazil dát si jen tak snídaní tohle se sestrou. No a hlavně bych to chtěl využít k tomu, že bych chtěl všem moc poděkovat, co mě sledují. Děkuji vám za veškeré komentáře, za vaše odběry, lajky. Snad budu pokračovat nějak tímhle stylem dál. Snad se vám moje videa budou stále líbit. Chtěl bych vám hlavně popřát do toho nového roku hodně štěstíčka a zdravíčka. Ať se vám splní veškeré vaše přání. No a co bude v novém roce? Nakoupil jsem si nějaké řezbarské nástroje. To spíš lépe řečeno dva nože. Chtěl bych začít něco vyřezávat, nějaké to nádobí, vyzkoušet si to, jaké to je, samozřejmě, že vám ovšem natočím videa. Nějaké plány, nějaké to cestování, chtěl bych stihnout Slovensko. Vlastně pak tam máme Krkonoše, snad to zvládnem, snad to vyjde, není to teď moc jednoduché, vzhledem k tomu, že máme 3měsíční miminko. Tak toho času je fakt minimálně. No uvidíme, snad to všechno vyjde. Tak jo, tak jestli chcete, tak pojďte dneska s náma. Tak zase zatím mějte, ahoj. Ahoj. Thank you.
Dívej, to rozpratneš. Tak musíš do té plastinky strčit prsty. Tak. No je, to jsem ti nečku. No je. A tím dnes budou se naučení, no? Tak ahoj, my jsme po snídaní, máme kafe, jsem si vypil, mála si vypila čajík. Tak, my vyrazíme už domů, že pro dnešek to bude všechno, ahoj. Tak se mějte krásně, ahoj. Užijte si zbytek toho letošního ahoj. Roku, ještě jednou vše nej do toho nového roku, no a uvidíme se příští rok, tak se mějte, ahoj. Ahoj.